Nejdelší asijskou řekou je Yangtze. Významným čínským veletokem je také Huanghe. V zadní Indii patří k největším řekám Mekong a Iravadi. V přední Indii dominují Ganga, Brahmaputra a Indus. Důležitými řekami jihozápadní Asie jsou Eufrat a Tigris. K sibirským veletokům patří Ob, Jenisej a Lena. Největším jezerem na světě je Slané Kaspické moře, nejhlubším jezerem je Bajkal, Balchaš je sladkoslaným jezerem. Ekologickou katastrofou bylo postiženo Aralské jezero.